Bylo 23 hodin. Stanice Hvězda vysílá zprávy. V městečku Salci. Příjem. Někdo vám tady vykrádá lékárnu. Chceš něco k jídlu? Já ti to udělám. Ještě jednu, pane doktore. Pokud se člověk sejde z domu, rozumím. Jinak plác. Vy jste od jak živa naprosto nenapravitelný optimista. Nevykládej mi nic. Tak tohle je vaše dcera? Bohužel, pane doktore. Mě rozesmá, zjet neměl kas, jen jsem se cpal. To vám byl čas, když já si hrál. A pak přišli povinnosti, hlavně úlohy, nerovnosti, zlosti, o já ubohý. Co má cenu? Nic nemá cenu. Užívejme, dokud je čas. Je tady Lenka? Já jsem Lenka. Sedíme na neutronové bombě a posloucháme, jak přichází poslední salut. Nikdo nebude ušetřen. Představ si, za hodinu zemřeš. Co budeš dělat? Jdi pryč, kazíš nám to. Vypadni. Jsem na terase, nahoře v družbě, teď už musím, nezlob se. Rozumíš? Na terase v družbě, čekám tě. Jsi
kdysi jsme si hráli na tatínka s maminkou. Koupila si a já začal si houdat. Kino Leska uvádí starší český film Lásky jedné plavovlásky. Kino Lucerna prodlužuje 13. týden českou veselou. Volal Patera, že máš přijít v 6. Ten Benešov je zařízený. Uh-huh. Promluv s tím profesora. Ahoj. Ahoj. To je moje dcera. To je... Lucie, ahoj. Hele, vytáhni tu blbinu. Já, to je skvělý. Už mi není 12. Večer tě doma čekáme na Čínu. Lucie výborně vaří. Večer nemůžu. Myslel jsem, že když jsme se neviděli takovou dobu, co máš? Jak pokračuješ u Patery? Říkal jsem ti přece, že... Kdyby ses přimluvil, tak už jsem na škole dávno byla. A nemusela jsem chodit k senilákovi, kterýho místo mých hlasivek zajímají moje prsa. A není to trochu jinak? Vím, kdo je Patera. To je nějaký pan pedagog. Jinak doufám, že s těma práškama je to v pořádku. Nerad bych, abych, až se vrátím z příštího turné, zjistil, že jsem ztratil dceru. Zneužívání drog v druhé polovině našeho století postupně postihuje většinu průmyslově vyspělých zemí. Tento problém se bohužel nevyhnul ani nám. Drogami se stále především. No a proč se vlastně mladí lidé uchylují k drogám? Z různých důvodů. Především to bývá parta, ve které se droguje. A když se chce mladý člověk zařadit do takové skupiny, no tak musí. Nebo si myslí, že mu droga pomůže snadněji odstranit problémy, do kterých se v životě dostal. Nebo droga jako doping. Někteří mladí lidé se domnívají... Vlastně si dneska pokřtila mou novou postel. Zvýší jejich... Já s tebou spím jen, když tohle neseženu jinde. Viděli jsme se loni v květnu, že? To už je dávno. Tak co mi povíte? Nemůžu se na nic soustředit, u ničeho vydržet. Bojím se. Mám strašně divný stavy. Jednou je mi zima, pak je mi zase hrozný vedro. Máte dojem, že jste nemocná? Nevím. Jste dcera jednoho z našich nejlepších dirigentů. A já mám teď na vás napsat znalecký posudek. Když napíšu, že jste zdravá, tak vás soud pošle do kriminálu. A až si to odsedíte, budete fetovat dál. A během 2-3 let skončíte na hřbitově. To je jedna možnost. Nebo společně se mnou připustíte, že jde o nemoc. V tom případě... Tak vás u nás vítám, slečno Valtrová. Pila něco? Se mnou v žádném případě. Slečno Valtrová, teď půjdete na naší záchytku. Příjem s vámi sepíšeme, až důkladně vystřízlivíte. Je mi jedno, co uděláte s mojím tělem. Můžete mě třeba zabít. Ale nikdy, nikdy mi nevezmete můj svět. Nikdo, nikdo nesmí rozdupat moji duši. Můžete mě nechat třeba zavřít, ale moje duše bude daleko, daleko. I dáno jednomu každému rucho bílé a řečeno jim, aby odpočívali ještě malý čas, až se naplní počet služebníků jejich a bratří jejich, kteří zemříti mají stejně jako oni. Jsme jako dvě zmije. Máme jenom svoje hadí rozkoše. To je fakt, ale já už jsem zmije bez jedu.
Paní primářko, vypadá to navíc než těch 30 analgetik. Co se na mě tak díváš? Co ty mi vyčítáš? Jak to, že jsou tady živý zdi? Pozor na reakci, paní doktorko, bude dost ošklivá. Nesmíte ji nechat o samotě. Nechcete večer vystřídat? Já to vydržím. Zůstanu s ní přes noc. Kdyby něco, tak mě vzbuďte. Neslyšíš? Musím tě najít. Kde kácí les? Já se bojím. Já nechci umřít. Potřebuje něco, já bych zašla za primařkou, vynadám Marie, potřebuje klid. Nebylo by lepší tu holku uvázat? Když dovolíš, tak tomuhle rozumím líp já než ty. To by se ho ještě nikdy nikdo nezabil, vidíš? Přítomno 30, doktorka Krejčová záchytka, paní Zelená na útěku. Děkuji vám. Záchytku už máme tady. Řekněte nám něco o sobě. Jak se jmenujete? Valtrová. Prosím vás, víc nahlas by to nešlo. Pojďte tady do středu a řekněte nahlas svoje jméno. Zase chcete dělat advokáta, paní doktorko? Za jméno vám tady hlavu neutrhneme. Radka Valtrová. Piš. Je tady dobrý kolektiv, který mě přijal přátelsky. Budu se snažit dobře plnit denní režim. Věřím, že pobyt v léčebně mi pomůže najít sebe sama.
Všem skoncovala a utekla. Musím se hrozně přemáhat. Musím doufat, že zítra to bude lepší. Že budu lepší i já. Moc se už nemám. Ale chci ještě zkusit žít normálně. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, končíme! Já jsem se mít nechtěla. Nařídili mi to u soudu. Tohle je omezování osobní svobody. Já stejně nepřestanu. A navíc je tu spousta jiných, kteří to potřebují mnohem víc než já. Za co jste byla souzena? Nikde jsem nedělala a za fety. Byla jste někdy léčena na psychiatrii? Přeci nejsem blázen. Skutečně ne. Zdravotní potíže v pubertě? Nic zvláštního. První pohlavní styk? To už je hrozně dávno. O co vám jde? Slečno Valtrová, díváte se na sebe často do zrcadla? Pane doktore, v poslední době necítím nic jako ženská. Nemohl byste pro mě něco udělat? Thank you.
primář mi dal nůž na krk. Když se nepůjdete léčit, hledejte si místo jiné. Já jsem nikdy závislá nebyla. Pořád mi nejde z hlavy to na ty záchce, jak jsme tam byli spolu. Chtěla si na sobě roztrhat košily. U našinců je to normální, ale u tebe v tom něco bylo. Já vím, tady se tě na to nikdo neptá, ale mě to zajímá. Třeba by ti to pomohlo. Víš, dokud ty sama nepřijdeš na určité věci, nedáš se dohromady. Já bych ráda věděla, proč jsem hnali rovnou od soudu. Proč jí to nenabídli dobrovolně? To je dost zásadní chyba, já myslím. Paní doktorko, vy máte jít domů a nechcete pochopit základní věc. Proč jste tady? Abych se léčila. Kdo jste? Psychiatrička. Kdo jste? Svobodná, bezdětná, 35 roku. Kdo jste? Helena Krejčová. Toxikomanka, paní doktorko. Doufám, že už to pochopíte a přestanete nám tady dávat soukromé hodiny. A jak vy jste to myslela s tou dobrovolnou léčbou? Všechno je to stejně, no buzerace. Je to na hovno. Moje matka mě přece neporodila proto, abyste tady ze mě dělal nějaký pako, jako tady stý. Při úklidu ve světlíku jste našla tuhle lahvičku s nějakým lékem a zvěřila jste se třeba tady Zuzaně, abyste se poradili, jak s tím lékem máte nažit. Pojďte si to zahrát. Pojďte. Našla jsem tu, která je plná prášku. Kde jsi to našla? Tam ve světlíku jsem to našla. Nekecej, či to teda je? Já nekecám, někdo tady v tom jede. Ale já tady jsem. Kdo to teda je? Jak já to můžu vědět? To by mohlo být ty nový. Ty Radky. Ne, já myslím, že ne. To jí musíme dát. To ne. Tak co s tím chceš dělat? Chceš to oznámit nebo co? Když to neřekneš ty, tak to musím říct já za tebe. Nemůžeme jí udat. Já ti nevěřím, že bys jí to dala. Samozřejmě, že ji nemůžeme udat. Ale to se musí udělat jinak. Já ti říkám, když to oznámíš, tak ze sebe uděláš udavačku a ti s tím sama udělá ona, co chce. Sedněte si. Děkuji vám. Co si o tom myslíte? Myslím, že by mal rozhodnout kolektiv, jako prinutit pacientku, aby se priznala sama. Bude to pro ně pojakčující okolnost a okrem toho nikdo z nás nebude udavačom. A jak to chcete zařídit, když nevíte, komu to patří? To bude určitě Marceli. V té scénce se projevilo, že Zuzana podceňuje nebezpečí drogy. Vás ani nenapadlo, že ten člověk je v tísni a že mu musíme pomoct? To neznamená udávat ho nebo žalovat na něj, prostě jakýmkoliv způsobem pomoct. Zvlášť, když pacientka droguje během léčení. Mám strach z novýho dne. Bojím se dlouhé doby, kterou tady budu muset prožít. Nevěřím, že se budu pořád probouzet na stejném pokoji v tomhle blázenci. Já přece dokážu mít ráda. Tady mě to úplně zničí. Chtěla bych žít, kdybych byla svobodná. Ale taková možnost už pro mě asi neexistuje. Radku, už jste někdy přemýšlela o tom, proč jste tady? Za trest. Máš pocit nějaký viny? Ne. Kdybych tehdy nepotkala Ivana, kdyby se do mě nezamiloval, tak jsem tady dneska vůbec nemusela bejt. Jak to vlastně bylo s Ivanem? Můžete nám o tom něco říct? Ivana jsem poznala asi před 2 lety. Pořád za mnou chodil. Vodil mě na koncerty. Já nevím, co vám mám říkat. Jak jste se seznámili? Seznámila jsem se s Ivanem, když máma slavila 36. narozeniny. U svého nového přítele. U jednoho svého nového přítele. Cítila, že mě má rád. Bylo to vidět.
Musela jsem mu říct, aby to nedával tak najevo, protože moje máma je hrozně žárlivá a určitě by udělala nějaký skandál. Seděla jsem s ním, nalýval mi víno. Chtěl mě obejmout, pořád si se mnou povídal celý ten večer. Potom jsme se domluvili, že s ním půjdu, že půjdu k němu do bytu. A tak jsem šla. Francka a Johnny, byl párek. Ta láska vám měla břink. Žili jak bratr a sestra. Jo, ale pilí krev. Francka si v domečku žila. A ne v žádném hotelu. Všecko, co Johnny mu dala, probendil si jinou bordelu. Výklad. Ale pilí krev. Já jsem ho hrozně ráda. A on mě taky. Potom měl odjet do Švédska. Řekl mi, že se za týden vrátí. Domluvili jsme se, že se zase uvidíme a někam spolu pojedem. On odjel. A zabil se. A od té doby jsem začala. Nechte mě, prosím vás. Nechte mě. Proč do mě šťouráte? Starejte se o sebe. Ježíš, já jsem viděla takový malý mroučík. Já jsem si na tebe právě vzpomněla, že jsem ti měla pomoct. Já nevím, já jsem ti měla pomoct. Já jsem úplně vířá. Zase se jí zdá o Tereze. A o jaký Tereze? No, já jsem za tebou měla jít. Měla jsem za tebou jít. Že... Marie dělala vychovatelku v děcáku. Prosím tě, nemuč mě. Tereza byla její svěřenkyně. Otrávila se. A Marie teď tvrdí, že kvůli tomu pije. Zdálo se ti o Tereze? Táhni do hajzlu, rozumíš? Starej se sama o sebe. Škoda, že si ten film tenkrát nedodělal. Dala přednost mateřství před uměním. Ty jsi ďábel. Už je 18 let. Nikdy jsem to neviděla. Mám jenom negativ. Úplně stejná jako ty tenkrát.
Byla jsem z toho šokovaná. Vidět svou matku, jak... Chtěla jsem, aby mi dal něco pro uklidnit. Tohle ti píchne. Loni v únoru. Ivan odjel do Švédska předtím nebo potom? Až potom. Ty jsi jako skutečně jenom džíny. Víš, tomu se říká vytěsněné vzpomínky. Vím, že mě fotografoval, ale víc už se nepamatuju. Slečna Valtrová má návštěvu. Ahoj, tak si sedni. Máma se omlouvá, nemá čas. Tohle jsem ti přivez. Sedněte si, paní Vostřáková. Označte teď, prosím, jednu z vás, o které se domníváte, že udělala v léčbě za poslední měsíc největší pokrok. Myslím, že Marie. Zvýšený egoismus a neurotické potíže, které zpočátku manifestačně... Paní doktorko, česky a srozumitelně. Chci také říct, že se přestala stranit druhých a začala se zajímat i o jejich problémy. Paní Vostřáková, vaším největším problémem jsou zřejmě výčitky svědomí za smrt té dívky... Jak se... Tereza. Děkuji. Terezi. Mohla byste nám zopakovat, co jste si včera napsala do svého deníku? Zvládnete to?
Když Tereze bylo skoro 14 pryč, začala chodit s klukem. Rozmlouvala se mi to, ale nedala si říct. Pak za mnou jednou přišla večer a... Pokračujte, prosím. Řekla jsem jí s tímhle na mě nechoď. To pro dnešek stačí, děkuji vám. Kdo končí léčbu? Už jste si rozmyslela, jestli tady nechcete ještě zůstat? Rozmyslela. Chci domů. Z čeho máte pořád ještě strach? Strach? Pochopitelně, že z drogy. Bojím se, jaké to bude, až se vrátím zpátky do toho kolotoče. Otočte se a zakryjte si oči. Kdo věří tomu, že se doktorka Kryčová dokáže vypořádat se slabou chvilkou, ať vstane. No. Paní doktorko, kolik pacientek stojí? 5, 6. Můžete se podívat. Deset rad pro doktorku Krejčovou. Druhých přesvědčíš mě s ljubom, ale činom. Nechtějí za měsíc strhnout všechno, co si za 2 roky zanedbala. Když nebudete vědět, jak dál, přijďte si pro radu do léčebny. Když máš chuť na prášek, tak si dej studenou sprchu. Štěstí ti přálo, dostala jsi málo, odejít můžeš dneska ráno. Štěstí ti přálo, dostala jsi málo, odejít můžeš dneska ráno. Když jsem dostala kytaru, rozhodla jsem si, že začnu znovu. Teď už mi všechna síla opouští. Helena odjela a zůstala jsem zase sama. Já to chci vydržet, ale jak? Mám ještě naději. Říkám si, ano, máš. Ale mám se ještě o něco pokoušet. Mám že dál pro blázinec nebo pro kriminál. Kontrolní nástup! Dobré ráno. Dobrý den. Dobré jitro. Paní primářko, pacientky Valtrová, Knitlová a Vostřáková. Ukažte mi, jak máte uklizeno. Tady ten prach na knihách. Uklidte si to. A za tou postelí. Paní Vostřáková, co ta podprsenka? Slečno Valtrová, já to začínám chápat jako demonstraci. Vy mě snad provokujete schválně, to není možný. Už se vám vysvětlovala, jak to tady má vypadat, ale vy ten řád prostě nerespektujete. Uklidte si to všechno, to sem nepatří, to sem vůbec nepatří. Ty limonády pryč, kytara, já chápu, že hrajete, ale to tady nemůžete. A co tam větev, prosím vás? Uvědomte si, jste budoucí žena, jste půvabná mladá dívka a chováte se, dovolte, jako skoták, doslova. Ta postel je špatně složená. Vy si vůbec nevážíte ani sama sebe, nikoho, ani nás. Já už opravdu nevím, co chcete. Já dělám, co dělám, tak se vám prostě nezavděčím. Já tady lizu po 4 vytírám, mám hajzly, ale to je prostě jedno. Mám pocit, že jste si na mě zasedla. Já se vám na to vykašlu. Slečno Valtrová, mě je vás skutečně líto. Radko, už bys mohla vědět, že tady člověka někdy provokují záměrně, ne? V tomhle blázinci já už nebudu ani hodinu. Musím okamžitě do Prahy promluvit si s Lenkou. Konec úklidu! Nástup na snídaní! Vypadáš výborně. Tak co, už tě pustili? Nevíš, co je s Lenkou? Scusi, mi potrebe far vedere qualcosa. What can I do for you, madam? No, guardi, vorrei vedere folklore, qualcosa. Ecco, questo finalmente. Posluš, já ti to řeknu otevřeně, Radko, jo? Kdybych byla na jaře tušila, v čem lítáš, tak bych byla s tvou výpovědí nikdy nesouhlasila. Ty bys si měla uvědomit, že za ten celý tvůj malér
Co ten muž Lenka, víš? Co tady děláš? To už máš vycházku? Mě řekli, že poprvé pouštějí už po 6 nedělích. Potřebuju peníze. Tobě nestačí, co všechno už jsi mě provedla. Co myslíš, že s tebou budou dělat? Zavřou tě! Teď máš podmínku. A kdo za to může? Jedině ty a ten tvůj umělecký fotograf. Když už jsi pro něj byla moc stará, tak... Co si to dovoluješ? Potřebuju ty peníze. Z něčeho žít musím. Tak si jedi vydělat. Pardon? Radko? Radko! Nebrudně běž za ní. Neunavuj se. Momentálně vůbec nic nemám. Doktora Jirku zašili. To ovšem půjdeš k výslechu. Přece mě neschodí. Já jsem od tebe nikdy nic nedostala. Mě s policajtama vynech. Já jsem tě tenkrát taky vynechala. Můžu se tě na něco zeptat? Proč jsi nechal moji mámu? Kvůli mě? Bohužel je mi jasný, že na situaci, do které ses dostala, mám taky svůj díl. Nezajímá mě, jestli budoucnost bude dobrá nebo špatná, protože potom už nebude žádná budoucnost. Nebe olízne ohnivý plamen a země vstoupí do svého stínu. Nikdo nebude ušetřen. Dneska se naklepu jako nikdy předtím. Bohové jsou mrtví. Zůstal jenom ďábel. Mě blbě. Mě strašně. Co jste to do mě nadspali? Tohle aféra už brzo skončí. To už není lidský. My už nepotřebujeme vykoupení, ale bojíme se za to celé. Smuteční šat, přiveďte Johnnyho mámu, na krchov jde Johnny spát. Zabila chlapa, kerej pil jí krev. Naposled viděl jsem Francku, přeslená elektrický proud. Čekala na schůzku s pánem a z vlasů jí kapal pot. Zabila chlapa. Thank you.
Budu lítat bosa na hřbitově a všechny růže ukradnu pro mrtvý srdce, aby žil. Rozkním se za mřížema. Kříže mi straší svědomí, máma mě prosí, já tě prosím za odpuštění, to je smrt, smrt. Dneska to bylo v klidu, co? No, kdo by se taky v tomhle liáku poflakoval v parku? A sakra, zastav. Přivezena za asistence příslušníků veřejné bezpečnosti, zajištěná v nedostatečném oblečení na vozovce. Halucinuje, výrazná paranoidita, reakce midriatická. Klid, přežije to. Tentokrát to ještě přežije. Toho, co může mladým lidem, kteří už drogy důvěrně poznali, místo nich nabídnout kulturu, sport, nějakou zájmovou činnost, nevím. Už si mohla mít kus léčby za sebou. Teď, aby začínala znovu. Já jsem chtěla najít Lenku. Potřebovala jsem s ní mluvit. Ty myslíš, že nevím, jak je to těžký? Říkám si denně. Nesmíš si nic vzít. Nic si nesmíš vzít. Kdyby žil Ivan, tak bych po ničem jiným netoužila. Lžeš. Už zase jenom lžeš. Heleno, jsou tam nějaký komplikace? Radko, promiň na moment. Lžeš. Už zase jenom lžeš. To už bude v pořádku. Náš primář říká moc dobře, že člověk nemá nic jiného než vlastní svobodu. A sám se jí zbavuje, když se stává otrokem drogy. A má pravdu. Já přece vím, že nejtěžší je první krok. Ale ten musíš udělat ty sama. Čekala jsem, že mi tam pomůžou. Ale to je koncentrák. A jedna sadistická zakomplexovaná doktorka si tam vybíjí svoje mindráky. Milé dítě, to nejsou žádné mindráky. Způsob léčení toxikomanů vyžaduje tvrdé zacházení, které se tak stává tréninkem pro to, abyste všechny nepříjemné situace dokázala řešit bez pomoci drogy. S laskavostí se příliš nepočítá. Paní kolegyně, jste příliš důvěřivá. Takový našinec, když se s ním zachází laskavě, okamžitě využije první příležitosti, aby ukradl drogu. Mohl bych vám vyprávět příběhy zdravotních sester, které pacientům s rakovinou píchali obyčejnou vodu místo morfia jenom proto, aby ho mohli skonzumovat sami. Jsou to na pohled nevinné divinky, jako by, Radko. Já mám důvod, proč jsem to začala brát. Každý má nějaký důvod. Tady paní kolegyně například začala dopovat proto, aby vydržela noční směny, kterých si nabrala příliš mnoho. Přesto si ale myslím, pane primáři, že skupinová léčba s tvrdým režimem má omezené možnosti. To je náš starý spor. Mimochodem, Radko, případ vaší kamarádky Lenky by pro vás měl být varovnou výstrahou. Co se stalo s Lenkou? Je mrtvá. Snad
Ji to konečně pohne k tomu, aby udělala první krok. Obávám se, že tahle smrt to ještě nebude. Co jsi celý ty? Můžeš přijít jenom v noci. Co je? Jde o Radku, to snad tušíš, ne? O Radku. Hobe tě jde o Radku. Ta tě byla vždycky fuk. Holčička začíná zlobit. Mohli bychom mít ostudu. Mohli bychom mít potíže. A to my zase. Honem rychle utečeme. Jde přece o naše dítě. Já, naše dítě. Podívej, kdyby si tenkrát u rozvodu souhlasila, aby zůstala u mě, všecko mohlo dopadnout jinak. Tak teď máš možnost. On naučí fetovat a naučí dělat. Ty se na ní chceš kašlat? Vykašlat? Podívej, tak to už jsem udělala dávno. Já mám svůj život. A žádnej frasek se mi do něj nebude plést. A teď je taky do prdele. Co jsem s tebou měla? Ani prachy ne. Jenom ty tvoje pitomí společenský grimasy. Já už mám dost. Mě se voba. Vypadně ty hajzle jeden! Abstinence není cílem, ale prostředkem. Tak už jsem tu zase zpátky. Snažím se nemyslet na to, co je venku, a soustředit se na léčení. Dneska jsme hráli zrcadlo. Holky měly za úkol předvést, jak mě vidí a co si o mě myslí. Bylo mi toho na nic. Snad se to časem srovná. Těším se už jenom na spánek a na svoje sny. Pozdravuje tě prorok. Jsi s ním mluvila? Já s prorokem nemluvila. Já to jenom vyřizu. No. Aby si věděla, že jsem fér a kam to schováš, nechci vědět. Co vy vlastně čekáte od života? No tak, ve 20 se vdát, mít 5 dětí, vařit manželovi výbornou večeři, uklízet. Tak takhle si to určitě nepředstavuju. To je pravda. No prosím. Radko, co ty mu fetování říkal tvůj táta? Můj otec nikdy ničemu nic neříkal. Kdy jsi ho viděla naposledy? Koho? No svýho vlastního tátu, pro boha. Jo, tatínka. Tak to jsem viděla v poslední době jen v televizi. Tvrdila při vstupním vyšetření, že jste nikdy nebyla psychiatricky léčená. Je to tak? Já vám mohu přečíst výstupní zprávu z Bohnic. Přečtěte. Já už jsem na to zapomněla. No tak zkuste si teď na to vzpomenout, proč jste se tam dostala. Bylo to asi před rokem. Byla jsem doma sama a
Už jsem prostě nemohla dál. Tak jsem vyndala krabici, ve které jsme měli léky. Vyndala jsem z ní všechny algény a chtěla jsem to do sebe dostat. Nakonec jsem to vyhodila do záchodu. Zpátky k zrcadlu. To je všechno. Skutečně všechno. Podle zprávy z Bohnic šlo o sebevražedný pokus plynem. Otevřela jsem všechny kohoutky od plynu. Ležela jsem. Pak už jsem začala být jenom unavená. Myslím, že jsem přestala všechno vnímat, ale najednou jsem chtěla zavřít ty kohoutky. Chtěla jsem se zvednout, ale už to nešlo. Nemohla jsem nic dělat, jenom ležet. Věděla jsem, že... Ano, vy jste dobře věděla, že matka musí přijít domů. Vy jste s tím počítala. Já si dokonce myslím, že jste viděla svoji matku přicházet a teprve potom jste ten plyn pustila. Co si to dovolil? Teď můj otec to nebyl. Mám udělat každé, co chci. Co chci. Co bych chtěla, to nemůžu. Lenka je mrtvá. Říkám si, jako bych tady byla už rok a další mě čekal. Co pak to má cenu nuceně se léčit? Člověk pořád před něčím utíká, hlavně sám před sebou. Ale tím se taky vrací, pořád až do smrti. Pane primáři, já jsem radce vždycky rozuměla. Nejsem přece tak stará. Najednou nevím, co se s ní děje. Proč je taková? Podívejte se, lidská psychika má železnou logiku a nic v ní není náhodné, nic. Na určitý podnět následuje určitá odpověď. Pro vaši dceru se droga stala jedinou odpovědí na všechno. Našla jsem tu která je plná prášku. Kde jsi to našla? Tam ve sedlíku jsem to našla. Nekecej. Já nekecám. Někdo tady v tom jede, ale já tu nejsem. Tohle to jsme našli před ošetřovnou. Co si o tom myslíte? To je lumpár na první třídy. Máte pravdu. To je velice vážná záležitost. Dokud se nepřihlásí majitelka, nehneme se odsud. Můžeme tady klidně sedět do rána. Řekl jsem policajtům. Osobně jsem se zasloužil o to, že nejméně 200 lidí je pro tuto společnost nepoužitelných. Pokud máte nějaké sdělení, tak nahlas. Já myslím, že my, kdo dáváme moč, jsme bez podezření. Kdo dává moč? Vzorky moče jsem odevzdala v 6.30 ráno. Močila jsem do čistě vymité nádoby, jejíž obsah jsem přelila do sběrné nádoby, označené štítkem s mým jménem. Vše proběhlo bez závad. Tak si zase sedněte. Nabízejí se dvě otázky. Za prvé, které z vás to patřilo? A za druhé, která z vás to zahodila do koše, tak aby to sestra musela najít? No, předpokládáme, že původní majitelka nebyla tak neopatrná.
Do koše jsem to hodila já. Děkuji, paní Vostřáková. Můžete se posadit. Chce k tomu někdo něco říci? Já myslím, že je důležitější, jestli Marie ví, komu to patřilo. Proč by to mělo být důležité, ať se přihlásí sama, ne? Paní Sedláková měla správnou poznámku. Řekněte nám ji ještě jednou. Marie, ty víš, komu to patřilo? A vy nám teď o tom chcete vyprávět? Já vás žádám, abyste okamžitě odešla. Nic neříkejte, jděte ven! Ta lahvička patřila mně. Jak to vám? Je to starý, rozumíte? Měla jsem to u sebe při nástupu a sestra to u mě nenašla. Patřena to zapomněla. Já to vyhodila. Jsem tu přece na chlast a ne na prášky. Základní motiv v životě každého toxikomana je jeho droga. Respektive zoufalý stav, který vzniká, když tuto drogu nemá. V té chvíli se z něj stane štvanec, který pořád před něčím utíká, dokud ho jeho droga neuštve až k smrti. Vážená paní, to není otázka vůle, protože tady jde o nemoc. Jediný člověk, který pro vašeho syna v tuto chvíli nemůže nic udělat, jste vy sama. Každé dítě je nakonec něco jako karikatura svých rodičů. Pomůžete jí? Radko, mohu vám pomoci jedině tím, že vám nabídnu ústavní léčení, ale nejméně tříměsíční. Tři měsíce v blázinci? Za všechno v životě musíme platit. A vy si za ty tři měsíce v blázinci můžete koupit celý svůj život. Paní Vostřáková, je to jasné. Věděla jste, že Radce sem něco poslali a nechtěla jste vypadat jako udavačka. Podívejte, mám tady písemnou zprávu od závodního výboru z vašeho pracoviště. Máte u nich dveře otevřené. Ale pochopte, Marie, takhle nepomůžete ani sobě, ani Radce. Brala jsem fety, protože mi pomáhali zpívat. Jestli mě necháte moje myšlení, přestanu drogy brát, ale jestli mi ho chcete vzít. Já nenávidím ty vaše krysí dostihy. Já se nechci stát svojí vlastní přetvářkou. Proč mě nenecháte ještě jeden jediný rok, než se celý život trápit a čekat a doufat? Kdyby žila Lenka, bylo by všechno strašně jednoduché. Já nechci žít bez minulosti. Byla bych strašně nešťastná. Jediná láska je silnější než všechny drogy. Bomba! Vypadá mi to jako začarovaný kruh. Nechtěj všechno pochopit. Až všechno pochopíš, tak umřeš. Terza dělala takový panenky. Taky je dělala. Já nevěděla, že to bude myslet vážně. Já na to nikdy nezapomenu. Blázni. Zapomeneš na to. Já na to nemůžu zapomenout. Až se uzdravíš, tak to zapomeneš. Co tak? Vždyť já se nikdy neuzdravím. Uzdravíš se. Uzdravíš se. Já tomu věřím. Něco, po čem hrozně toužíte, ale co se nesmí. Zkrátka zakázané ovoce. Thank you.
Musíš něco sehnat, jinak ze sebe nedostanu ani slovo. Radka Valtrová za to, že propašovala drogy do léčebny, za to, že utekla z léčení, za to, že soustavně lže při psychoterapii i ve svém deníku, za to, že si své vzpomínky přizpůsobuje svým přáním, za to, za všechno se odsuzuje k trestu smrti. Odsouzená má právo na poslední slovo. Radko Valtrová, chcete něco říci, než zemřete? V tom případě mistře Kate konej svou povinnost. Masku, kterou jste si vybrala, teď nabídněte, komu chcete. Bude představovat vaše špatné svědomí. Já dělala, co se dalo, ale já to nechám. Čeho chceš nechat? Zpívání nebo fetování? Vy jste nechala zpívání, ale vy jste taky odešla ze zaměstnání. Co tomu říkal váš otec? Bylo mu to jedno. Vy sama nevěříte tomu, co říkáte. Proč bych kecala? Víte, našinci rádi zapomínají právě nepříjemné zážitky. Slyšel, Valtrová, když jsme spolu dělali vstupní pohovor, tak jste uváděla, že jste svého otce už déle než rok neviděla. Mám pravdu? Koukej si vzít něco na sebe. Za chvíli je tady tvůj otec. Já už jsem s tebou domluvila. Když jsme se přestěhovali, tak otec jednou přišel a začal mi domlouvat, že vyprávěl mi, jak si myslel, že jsem výborná, inteligentní dívka. Jsem tam jenom seděla a radši jsem nic... Ne, řekla jsem, jak jste si mě vychovali, takovou mě máte. A nebylo to spíš tak, že jsi sama nechtěla tátu vidět, když jsi začala fetovat? Myslíš, že ti ublížil? Já vlastně ani nevím. To je můj problém vytěsněných vzpomínek. Váš problém se jmenuje droga. Chtěla jste, aby se vašemu otci stalo něco zlého za to, že vás opustil? Proč jste si přála, aby umřel? Zabil se. Já jsem ho zabila. Kdo se zabil, tvůj táta? Tomu nerozumím. Ne, Ivan.
čím větší je účinek drogy, tím více je znásobena. Ta jediná láska v mém životě. To jsou pohádky. Ale nám je klidně vypravujte. My jsme tady od toho, abychom je poslouchali. A kdo vám řekl, že je Ivan mrtvý? Jednou jsem si prohlížela časopis. A uviděla jsem tam fotky ze Švédska. Byla tam zeď a na tý byly jména lidí, kteří umřeli na drogy. Já si představuji na té zdi Ivanovo jméno. Co blbneš? Pořád na něj myslíš? To byl první? Ivan jenom odjel. Já už jsem ho nikdy už jsem ho nikdy neviděla. Promiňte. Kdo končí léčbu? Štěstí ti přálo, dostala jsi málo, odejít můžeš dneska ráno. Štěstí ti přálo, dostala jsi málo, odejít můžeš dneska ráno. Paní Vostráková, pojďte si to zahrát. No, pojďte. Radka se vrací nafetovaná domů a vy za to nadáváte. Tak, prosím. Jak to zase vypadáš, prosím tě? Kolik je hodin? Dávno si už měla jít na odpolední. A kolik je hodin? Dávno si měla jít na odpolední. Špatně. Udělám ti kafe a zavolám do práce, že jsi nemocná. Nikam nevolej. Já už tam nedělám. Zbláznila ses. Co chceš dělat? Chci se v klidu vykoupat, když dovolíš. Pořád si s tou svou partou. Chodíš pozdě domů, zhubl si. Jenom si na mě otvíráš hubu. Už nikdy nebudu mít nikoho ráda. Nemáš horečku? Od té doby, co jsem zabila Ivana. Co to plácáš za nesmysly? Co to plácáš? Ale to nejsou žádný nesmysly, prosím tě. Koho že jsi zabila? Ježišmarja. Ale nikoho jsem nezabila. Nech mě, já tě nenávidím, nejradši bych tě uškrtila. Promiň, tak jsem to nemyslela. Ale je mi tě líto. Algény, to ti můžu nabídnout něco lepšího. Já už nemůžu. Jak to, že nemůžeš, prosím tě? Já už nemůžu. Tady na mě zase hraješ? Já nic nehraju. Ale... Já nic nehraju. Už mě se s tebe dělá zle, prosím tě, nech toho. Nech toho, mami! Ale já nemůžu! Ty jsi tak odporná, bože, ty jsi tak odporná! Všichni se na tebe nakonec vykašlou, rozumíš? Všichni, protože za nic nestojíš. I ten táta se na tebe vykašlal kvůli tomu. Co jsi to řekla? Co? Nech mě! Nekřič na mě. Co jsi to řekla? Nesahej na mě, prosím tě! Už nikdy na mě nesahej. Já nikoho nemám, jenom mami. Tebe, prosím tě. Moji milovanou holčičku, A už nech nikoho mě, nemám. Prosím tě. Miláčku, pojď sem, uklidni se. No, víš, jak mi je, prosím tě, víš, jak mi je. Udělat první krok, to se snadno řekne, ale já to sama nedokážu. Potřebuju někoho, na koho bych se mohla spolehnout. Nechci dopadnout jako Lenka. Chci zase zpívat. Když začnu léčení brát vážně, tak se snad zbavím strachu. A z toho všeho zbydou jenom vzpomínky.
I'm going down to River Jordan. I'm going down to River Jordan. I'm going down to River Jordan. If down to River Jordan want his knees. Doktorka Krejčová se nám vrátila. Zklamala vaši i moji důvěru. Kdo bere službu na záchytce? Její věci vezměte nahoru. Co se stalo? Počkej, nejdřív se převlíknu. Vezmi si bílý plášť. Někdo tam u nás něco sebral. Neblázni, zvládnu to sama. Pěkný svinstvo. Čtyři ampule. Kdyby to do sebe někdo napíchal najednou, tak to nepřežije. Člověk musí být rád, že se ho vůbec někde ujmou. Já už nemám zájem se obhajovat. To se nedá vysvětlit. Tam jsem skončila. Teď to vezmi nahoru. Zamkni mě tady, ať nemáš průšvih. Myslím, že v tomu rozumím. Tu noc, kdy tě Ivan zbavil panenství, ses předtím prvně pořádně nafetovala. Moc si z toho nepamatovala. Ale ráno si viděla krev. Bylo tam zrcadlo. Já ti musím něco říct. Povídej. Víš, to, co jsem ti vyprávěla o mně a o Ivanovi, tak to nebyla pravda. Já jsem k němu sice šla. Ty jsi ještě za tím nic neměla? To promiň. Přespaný já nejsem. Ale dopadlo to úplně jinak. Když už jsem to měla za sebou, tak jsem šla zpátky za Ivanem. Otevřel mi a řekl, že druhý den odjíždí. A máš čistý svědomí. Tohle je co? To jsou ty kradený u tebe.
půl. Já dvě, ty dvě. Tak si to myslela? Tak jsem to nemyslela. Proč se mám pořád hrabat v minulosti? Vždyť je to snad jedno, jak jsem o to přišla. Kdyby ze mě nezačala tahat ty hlouposti, tak se mi ty ampule nesebrala. Dá se dohromady a všechno se vysvětlí. Radko, večeře. Slyšíš? Večeře. Terezo, nikdy se nezbavíš těch výčitek svědomí, slyšíš? Radko, co je s tebou, slyšíš? Ona si vzala všechny čtyři. Musím něco, co mám dělat? Radko, díkej dveřím, já odemkni je. Radko! Radko! Slyšíš? Probuď se. Jedna noha, druhá noha. Jdi, jedna noha, druhá noha, pořád jdi. V kapse máš klíče. Radko, otevři! Otevři! Radko, probuď se! Ano, vem tu kliku, zastrč klíč a odemkni. Co tady šílíte? Zbláznili jste se? To kde jsou druhý klíče? Na ošetřovně, ne? Skočte někdo nahoru. Maminko. Ohřebíčku zahradnický, o růžičko voňavá. Ohřebíčku zahradnický, o růžičko voňavá. Která k nám tě zapomenu, když to není
věc možná, která k nátě zapomenu, když to není věc možná. Každé nebe, jako každý čas, šňůrami stop, dál vede v nás cestičkou poznání. Vyšla panou a teď už bez ničeho a stále k zbláznění plnou a nikdy prostou všeho. Člověk se ze dne na den znovu rodí a stále se za ruku vodí po světě a svět ho přitom míjí smutnou elegií. Vzpomínky nejsou návrat, ale pán.